projekt Strolary, mateřskou v pohybu. Jsem potkala již celou řadu neskutečných a obdivuhodných žen, se kterými mám dokonce tu čest i spolupracovat. Jsem nepopsatelně vděčná, že se mi díky Strolaringu daří realizovat si své sny, tvořit a být obklopena onou zázračnou, nespoutanou ženskou energií. A to vše za plné přítomnosti své milované dcery. A za to všechno hluboce děkuji. Přínos má Strolaring i pro děti. Maminka svou ratolest nemusí nikam odkládat a dítě si navíc nenásilnou formou zvyká na sport jako přirozenou součást života. Stay or should I go now?